Ahoj lidi, zdraví vás Jeff. Dnes budu mluvit o světlech, o slunci, o měsíci a o hvězdách, jak obíhají pod klenbou nad námi. V minulosti jsem se sluncem zabýval, takže už o tomto tématu možná něco víte. Slunce obíhá po kruhové dráze a než oběhne nad plochou Zemí, uplyne 24 hodin. Jeho kruhy jsou buď větší nebo menší, a to v závislosti na ročním období. V červnu obíhá slunce nad obratníkem raka po menším kruhu. V prosinci obíhá slunce nad obratníkem kozoroha po mnohem větším kruhu. Během rovnodenností obíhá slunce nad rovníkem. Rovnodennost, rovník. Také měsíc obíhá nad plochou Zemí, avšak o něco pomaleji než slunce. Než měsíc oběhne nad plochou Zemí, uplyne 24 hodin a 50 minut, což nazýváme měsíčním dnem. Je něco pomalejší než slunce. Zatímco slunci oběhnutí 360-stupňového okruhu zabere 24 hodin, což je 15 stupňů za hodinu, měsíci oběhnutí 360-stupňového okruhu trvá 24 hodin a 50 minut, což odpovídá pouhým 14,5 stupňům za hodinu. Protože je měsíc o něco pomalejší, ztrácí za sluncem půl stupně za hodinu. A tato polovina stupně za hodinu odpovídá 12 stupňům za den. Při svém oběhu nahoře pod klenbou se měsíc oproti slunci opožďuje o 12 stupňů za den. A toto 12-stupňové zpoždění má za následek měsíční fáze. Což vidíte zde na této animaci, kde máme obíhající slunce s měsícem. První hodinu jsou na tom stejně, ale v době, kdy se slunce vrací zpět do své původní pozice na 12. hodině, po uplynutí jednoho dne, je měsíc za sluncem o 12 stupňů pozadu. A tak je to každý den. Tato ztráta 12 stupňů za den je tím, co nazýváme fázemi měsíce. Takže kdybyste se na nebe dívali první den, o půlnoci v New Jersey, měsíc bude zde. Podíváte-li se na nebe druhý den ve stejnou dobu, měsíc bude tady. Je o 12 stupňů pozadu, je o 12 stupňů východněji. Kdybyste se dívali na nebe třetí den, opět o půlnoci, opozdil by se o dalších 12 stupňů. A pak o dalších 12 a tak dále a tak dále. Měsíc ztrácí 12 stupňů za den, což způsobuje měsíční fáze. Pokusil jsem se vytvořit pro vás malou animaci, abyste to mohli lépe pochopit. S hvězdami je to trochu jinak. Existuje takzvaný siderický den, který je o něco kratší než den solární. Jestliže solární den trvá přesně 24 hodin, je siderický neboli hvězdný den o 4 minuty kratší. Hvězdný den trvá pouze 23 hodin a 56 minut. Je tedy o 4 minuty kratší než běžný den. A tyto 4 minuty se rovnají jednomu stupni. Všechny hvězdy tedy oběhnou polárku za jediný den. Ale protože jsou o něco rychlejší než slunce, získají jeden stupeň denně navíc. A to způsobuje jejich posun. Přibližně jeden stupeň denně, neboli 7 stupňů za týden. Kdybyste se dívali na nebe každý den ve stejnou dobu, budou pokaždé trochu jinde, protože se každý den posunou o jeden stupeň. Zde jsem vytvořil animaci velkého vozu a polárky. Nemám tam ostatní hvězdy, protože nejsem počítačový mák, ale s velkým vozem a polárkou to ještě svedu. Velký vůz obíhá kolem polárky. Polárka se nikdy nepohybuje. Severka je stále na místě. Na mé animaci sebou maličko cuká, ale ve skutečnosti se nehne z místa. Je to průvodce. Jedno oběhnutí znamená jeden hvězdný den. Velký vůz se posune každý den o jeden stupeň. První týden jej tedy uvidíte takto. Pokud se budete na nebe dívat druhý den ve stejnou dobu, bude posunut o 7 stupňů. Třetí týden se posune přibližně o dalších 7 stupňů. Čtvrtý a pátý týden také a během roku se budou souhvězdí stále posouvat. Protože se posouvají přibližně o jeden stupeň denně.
Rok má 356 dní, takže je to o maličko méně než jeden stupeň denně. Ale chápete tu pointu. Takto se během roku souhvězdí pohybují. A tento pohyb způsobuje, že jsou během roku na rozdílných místech. A když se to děje, máme podzim. Pak zimu, potom jaro a léto. 4 roční období. Tento symbol je prastarý symbol. Možná ho znáte pod jménem svastika, ale doopravdy znamená 4 období. Protože když se díváte na velký vůz během roku, bude vypadat takto a stále směřovat k severce, která se nikdy nepohybuje. Takže zde máte své jaro, léto, podzim a zimu. Neuvěřitelné. A nikdy se nezastaví. Obíhá stále dokola. Podzim. Zima. Jaro. Léto.